No Stanku, řekni rybíř. Řekni jabko. Apple, jo? Apple. A řekni plodnost. A řekni maminka. Ne. Ne? A tatínek? No, foťák. To bude pěkně. A půjdeme tam nahoru. Já jsem vlastně pozor. A udělej ham. Půjdeš mít špinavý prst? Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Co mi to děláš? Jak se jmenuješ? Ne. Jsi Bastík? Ne. Ty nic neřekneš? Řekni Bastík. Ne. To je. Řekni Bastík. Bastík. Mama. A tam je mama? To je mama, jo? Mm-hmm. A kdo jsem já? Kdo jsem? Tata. Tata. Tak. Tam, a to. Mama. Aha, no tam ti spadlo. No hotovo, to nevadí, to umíme potom ve vodičce. Ano? Tam. Mama. No potom nazbíráme ještě, ano? No, tam. Tam. Půjdeme se podívat na tu vodičku? Ne. Ano? Ne. Tak prostě ne. Mama.